K našim telefonům si můžeme koupit stovky různých doplňků, přívěsků, ochranných folií, skel, vtipných obalů, Bluetooth hraček a ještě něco k tomu. Ale to všechno zní až moc normálně, tak proč nezabloudit do temných částí internetu, kde se skrývají ty největší hlouposti, co si můžeme pořídit. Tady je TOP 5 nejpodivnějších mobilních doplňků. Páté místo. Retro telefon. Nové mobilní telefony jsou trochu nepohodlné na držení a vím, že spousta starších lidí, včetně mě, ještě zažili klasickou dobrou pevnou linku a možná vám pocit starého sluchátka už pořádně chybí. Čím víc nad tím přemýšlím, tím podivnější nápad to vlastně je. A čím víc nad tím přemýšlím, tím víc ho chci. Takhle přesně většina hloupostí funguje. Víte, že je nepotřebujete a jsou naprosto k ničemu, ale boha stejně to chceme. Čtvrté místo. Yellow Jacket iPhone obal. Bojíte se o svoje bezpečí a chcete mít ochranné pomůcky vždy po ruce? Proč nepřipevnit na svůj telefon plně funkční taser a nedát tomu zločinci co proto? A nebo sami sobě, protože víme, jak moc jsou někteří lidé neopatrní. A nebudu lhát, ale kdybych při volání najednou z ničeho nic dostal několik stovek tisíc voltů přímo do ucha, nejspíš bych si rozmyslel, jestli chci svůj taser nosit zrovna takhle. Dobrý nápad a nejspíše s plně funkčními pojistkami, ale stejně bych měl trochu strach. Třetí místo. Měřič rychlosti větru. Kolikrát se vám stalo, že jste šli po městě a najednou se začal zvedat vítr, takže jste měli strach, že se možná blíží tornádo. Tak jste hrábli do batohu či kabelky pro svůj věrný měřák rychlosti větru a zjistili jste, že jste ho zapomněli. A pak se tornádo opravdu objevilo a vy jste nebyli připraveni? Už nikdy víc, jelikož teď si ho můžete předělat na svůj mobil přes jack na sluchátka a změřit si tak rychlost větru kdykoliv a kdekoliv. Druhé místo. Cellmate. To je vončo. Potřeba pro každého člověka, který často telefonuje. Dalo mi to moment, kdy jsem prohledával silně nekvalitní fotky, než mi Google nabídl jejich stránku, kde si můžete tento držák opravdu objednat. A bohužel pro mé mozkové buňky se jedná o reálný produkt. Nejenže handsfree existuje už spoustu let a tohle ani není starý produkt, protože na některých fotkách mají u hlavy připlácnutý moderní telefon, ale ještě k tomu se vám to snaží prodat jako něco revolučního. Nevím jak vy, ale místo toho, abych sebou tahal tuhle podivnou sluchátkovou věc, raději si za to handsfree zaplatím. První místo. Ruka. Cítíte se osamělé a chybí vám dotek chladné, umělohmotně mrtvé ruky na vašem telefonu? Řekli jste ne? Tak to je perfektní, protože tak jako tak zde máme přesně to. Je trochu očividné, že se jedná o japonský produkt a může to být překvapivě o něco více znepokojivé, protože si můžete koupit i dětskou verzi. Takže jdete jen tak po ulici, telefonujete a držíte svůj mobil za uříznutou dětskou ručičku, což je vyloženě perfektní popis neuvěřitelně děsivé věci. Já doufám, že vám toto video přišlo vtipné, možná i zajímavé. Pokud se mnou v něčem nesouhlasíte, budu rád, když napíšete dolů do komentářů, protože ten retro telefon přeci jenom není fakt tak špatný. Taktéž můžete dát like, napsat komentář o něčem jiném a sdílet a odebírat. A taktéž můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.